z politických důvodů nemohl studovat a vyučil se. Jeho otec František Přeučil byl jedním z obžalovaných v procesu s Miladou Horákovou, ve kterém byl odsouzen k doživotnímu žaláři. Teprve později mu bylo umožněno studovat na gymnáziu a následně na divadelní fakultě Akademie muzických umění v Praze, kterou absolvoval v roce 1960. V ročníku s ním studovali např. Jana Hlaváčová a Milena Dvorská. Stvárnil stovky rolí v divadle, filmu, televizi, rozhlasu a dabingu. Stálé divadelní angažmá měl v divadle Na zábradlí od roku 1960 do roku 1993. Od roku 1993 vystupoval také v muzikálech Hudebního divadla v Karlíně. Od roku 1960 stvárnil přes 400 rolí v rozhlase, kde nalezlo široké využití jeho rétorické umění. Od roku 1963 je pedagogicky činný na Pražské DAMU, kde nyní působí jako docent. Vyučuje rovněž v divadelní škole na Slovensku.